No a aby se nespochybnilo, nově zavedený systém, velice nespravedlivý systém, který, takže někdo musel naprojektovat ten reset, já bych to tak nějak ukázal na, když bych to pojmenoval na globálního prediktora, nebo mimozemský parazitní projekt, který se tady infiltroval i do přítomnosti jakýchsi mimozemských entit, které se samozřejmě lidem neukazují, to veřejnost nesmí vít, kdo je takzvaným správcem planety, nebo samozvaným správcem planety. Spíš zajímavé je to, že aby se nespochybnila legitimita nové vlády, nové uspořádání společnosti, nový způsob řízení společnosti, a aby nebylo možné spochybnit to tím, že by lidi věděli, že před tím resetem tady byla mnohem spravedlivější společnost, no tak se ty elity musely sejít, jak už to bylo nezbytné, jak už ta komunikace, loďstvo, kočár, já nevím, co všechno vzducholodě lítali, tak výměna informací byla veliká a nesrovnalosti v paměti a ve výkladech toho, co si ti lidi ještě pamatovali, aby se to sjednotilo, no tak se ti mocní sešli a museli se sjednotit na jednotném výkladu historie. A to je ta podstatná věc. A to, jakým způsobem ta společnost bude kontrolována, jaké budou sféry vlivu, a možná si tam i dohodli, v jaký okamžik a proč bude možné někde zavést nějaký druh náboženství nebo oslabit nějaký stát. Jinak řečeno, i dopředu si naplánovali válečné a náboženské konflikty, které už byly taky předurčeny, a jenom v té naší době nám to připadá, že se odehrávají sami od sebe, ale kdo sleduje alternativu skrze alternativu komentáře politických událostí, tak všude najdete, že ty různé napětí tam byly dlouhodobě vyčkány nebo vytvořeny a jenom za pomocí jiných vnějších vnitřních událostí dané napětí přerostlo ve válečný konflikt. A já teď budu se otáčet. Já jenom prosím vás chci říct, že řekl jsem teď hodně a teď se vám budu snažit z toho promítání ukázat hlavně to, co by se dalo považovat jako za indicí, důkaz nebo doklad, že by ten můj výklad mohl být reálný a pravdivý. Nebo chcete přestávku? Já se jenom zeptám. Já myslím, že ne, že každý si odskočí, jak by potřeboval asi ne. Uděláme to asi tak. Nebo co myslíte? Nebo přestávku? 10 minut. Kdo chce přestávku? Zvedněte ruku. Takže bez přestávky. Záleží na vás, jestli by... Já můžu. Tak. Já jako... Dobře. Když tak teď už můžu zase jenom říct, jenom něco připomenout, co jsem v nějaké podobě už řekl teď dřív. Aby bylo možné dějiny sfalšovat a vytvořit takzvanou historii, tak je potřeba udělat nějakých operací. To, co se do nově zamýšlené historie nehodí, tak zkrátka se tam nezapíše. A pokud možno, dochované artefakty se buď zničí, nebo se předatují, nebo opatří jiným příběhem. Jo? Tak tohle ta válka, nebo tohle ta osobnost, jo? Tak se nehodí, souvisí to přímo s tím resetem, tak ji přesuneme o 200-300 let do středověku,
A poněvadž je to reálná osoba, tak opatříme jim podobným nebo v té době přijatelným příběhem. Tady si ještě říct, kdo je v alternativě a vnímá energii. Kdyby oni si tu historii úplně vymysleli, tak by to byl temný negativní konstrukt a většina lidí, kteří vnímají energie, tak by úplně sfalšovanou historii odmítlo. Oni museli použít části něčeho, co se reálně stalo, protože tam je kousek pravdy. Tam je jakoby propojení s pravou, se stvořitelem. A oni museli to nějak vzít, udělat temnomagický obřad, posunuli to jinam a udělali kolem toho manipulaci, dezinformaci. A pokud je člověk naivní a cítí, že ta informace je nějak zajímavá, tak je pro vás důležité jako té vyšší, dívší práce s informacemi zjistit, co v té informaci svítí pravdou, co je původní část informace a co je k tomu přidaná manipulace. Jakože to posunuli na jiné území, do jiného času a že pozměnili příběh. Kromě toho, že by ta událost neexistovala, a nebo když nemohli nic z toho použít, tak si použili k tomu, že daný artefakt nebo minci vyrobili a nebo daný příběh si vymysleli. Takže oni s tou historií dělají několik různých operací, tak jak jsem to hodil. Nechcete čaj nebo něco? Já, děkuji, já nepotřebuji. Ne? Pani, prosím vás, jenom co bych mohl připomenout, což potom úplně nakonec by mohly být fotky. Vidíte styl těch budov, takzvaná imperiální architektura s těmi velkými, jak se to říká, kupolemi, těmi střechami. Jako v tom pojetí, ve kterém, které je teď mnohem reálnější, je, že to jsou pozůstatky globální imperiální architektury, která by za normální okolností, kdybych tady bylo mnohem více a by ta architektura se nacházela mnohem větší množství i v Africe a v Austrálii, Amerika a Evropa. A o tom resetu bylo rozhodnuto, že mnohé imperiální budovy, to byly celé ulice, že se zničí, protože příliš připomínají jiný vyspělý sluch. A že oni by nebyli schopni vysvětlit, kde tak velice kvalitní, nádherné fasády, budovy, kdo je postavil, kdo vytvořil a potřeboval tomu času, aby celá taková města byla. Protože do té jejich historie se sloh stavitelství odvíjel v jiných časových řádech. A pak chci ještě říct, to, když se dostanu k těm fotkám, se nás spoustu budov z té doby měly přízemní pátro 3-4 metrů. Proč? Protože součástí té předchozí společnosti byly velikáni. To znamená bytosti, které měly těch 2,5-3 metrů. Bylo jich v té společnosti mnohem více. A zcela logicky bylo, že jsme tady my malí lidé žili společně s velikánama, že velikáni ke své stavbě a robustnosti těla a mnohem větší mozkovny měli mnohem větší IQ. V té společnosti byli velikáni vysoce vážení, možná se jim říkalo skutečná aristokracie. A svým vyšším vědomím a duchovním rozsahem byly inspirací, oporu a pomocí malých lidí, což jsme my. A jejich přítomnost udržovala v té společnosti vyšší duchovní poznání a vyšší duchovní ambice a technologii pro nás malé. Takže to vypadá, že součástí resetu bylo, že velikáni všichni měli zahynout, protože se do nového projektu nehodili,
protože v novém projektu někdy s tou pamětí, zkušeností a duchovním rozsahem nemohli do něho vejít velikáni, kteří by evidentně ten projekt narušili. A pokud jsou černobílé fotky, a se, potom já se dostanu k obrázkům, tak je to úplně fenomenální, že v okamžiku, kdy se takzvaně byla vynalezená černobílá fotografie a takzvaně se začaly fotit první fotky, tak je fenomenální, že tam jsou rodinné fotky nebo skupiny policajtů nebo vojáci v mundurech a tam vidíte, že jsou malí vojáci a za ním jsou obrovští 3-metroví chlapi. A tak rozumíte, no, oni mají všechno, jo, větší čepice, všichni boty, mají větší pušku, jo. Takže bylo dovoleno, že ti, co to přežili, ono se změnily ještě energetické podmínky, tlak vzduchu, tak ti, co to vůbec tu genocidu přežili, tak těm bylo dovoleno takzvaně dožít. Ale protože se tak měnily tlak vzduchu, složení vzduchu, vibrace planety, že oni již než nebyli schopni se dále množit, tak už jenom dožili. Oficiální historie říká, že tito velikáni jsou genetickou chybou. Oni musí perfektně to vysvětlit, aby nebylo možné se dopátrat úplně jiných fenomenálních souvislostí. Takže samotná válka první obrázek znázorňuje. Chci říct si zase jenom drobné přiblížení v dnešní době. V dnešní době je v podstatě těžko říci, jestli Američané jsou zlí, nebo Evropané jsou zlí, nebo Rusové jsou zlí. V podstatě národy a obyvatelé jsou národy a obyvatelé státu a jejich vedení je zase něco jiného, tušíte to. To je jako kdyby dneska se Amerika rozhodla to vedení, která disponuje tou armádou, tak kdyby se vedení Ameriky rozhodlo rozpoutat válku proti Rusku. Rozumíte, jako do jisté míry nejde tak úplně o ty národy, jako to, kdo měl přístup a řídil tu společnost. Takže pak odvetné útoky, které směřovaly na dva útočníky. Toto je obrázek, kde máme v dnešní době obrovské pouští. Austrálie je v větší části poušť, ve zeleně. Toto jsou obrázky, které můžete najít samozřejmě hlavně na alternativě, kde se zabývají velkou Tartárií a jakousi katastrofou, která byla třeba na té Sibiři, že je na určitých místech planety spoustu kráterových jezer. Kdyby to byl kráter, kdyby z vesmíru padal úlomek nějaké komety, tak vždycky dopadne pod úhlem. Dopad je vždycky elips. Ale na určitých místech jsou dochovány velké množství kráterových, plně kruhových, plítkých jezer. Můžete jako přemýšlet, že jo, to tam se jako zabývají jako vysvětlením, jaký ten fenomén jak mohl vzniknout. Pokud tomu přidáme to, že třeba teď jsem čerpal z jednoho velice hodnotného článku, který jsem překládal z ruštiny a je na mojem webu. Týká se konkrétně té poslední apokalypsy. A pokud se dá oficiální laboratoři v Rusku předat vzorek, aby zmínili zbytkovou radioaktivitu, pátráme po cesium-137, které je jediným jeho jako nález, to není přirozený prvek, a jiný možnost, jak se v přírodě na planetě Zemi vyskytne, je, že je pozůstatkem
rychle nekontrolovatelné jaderné exploze. Jo, když bouchne jaderná elektrárna, dochází k pomalém výbuchu a většinou to není normální výbuch, ale to se přehřeje, co si se vyvrhne a pak se ten nějak ten reaktor tam ochladí. Ale skutečná rychlá nekontrolovatelná reakce jaderná je pouze bomba. No a pokud ten Vadim zaslal vzorky těch kráterových jezer do oficiální laboratoře, tam někde v Rusku, oni mu odepsali, kolik tam je zbytek cezium 137 a kdo se vyzná k výpočtu polorozpadu cezium 137, tak se záhadně zjistí, že to cezium, co se nachází v těch kráterových jezerech, které jsou většinou zatopené, málo které je suché, tak s jakousi chybou ten výbuch nebo umístění nebo rozsypání toho cezia vznikl mezi rokem 1819 až 1859. Já chci říct, tady teď není potřeba se přijít, jo, že říkám, že radioaktivní zima byla 1815-16. Jsou to statistické výpočty, nepřesné. Další zajímavá věc, že ti, co se zabývali, že na různých místech planety je zbytková radiace cezium 137. Není žádné jiné vysvětlení než po jaderném výbuchu. A teď si vemte, když se vytváří ty jaderné bomby, tak se vytváří z toho jaderného materiálu, pokud v Austrálii se dá dolovat rádium, nebo plutonium, dá se dolovat na několika místech v Africe a dá se dolovat na Sibiři. A každé složení, ta stopa po výbuchu, jo, co tam jsou ty doprovodné prvky, je jiná. Znáte to, jak se říká ta trhavina, Semtex. To je chemii, tak zjistíte Chemtex z České republiky, to je Chemtex někde z Ameriky, jiná firma. Takže ty lidi, co se ještě o to zabývali, tak zjistili, že to cezium, co je v Sibiři, tak se těžilo v Africe. A to cezium, co se našlo v kráterech v Africe, tak se těžilo na Sibiři. To cezium rozprášené, co je v kráterech v Austrálii, tak pochází z Indie nebo z Číny. Zase jo, Čína, Indie byla součástí globální impérie, či odvetný útok. Tak to nedává vůbec smysl, že se stopy, až je si říct, ty rozpady jsou 30 let. Takže se bavíme, že to rádium z té Afriky se tam jako objevilo před 200 lety. A to chci říct, rozumíte, co pro mě bylo fascinující, že v některých indicí k té apokalypse jsou velice přesné vědecké doklady. Stejně tak, jak si historikové vyrobili, co nejúžitelnější doklady ke své verzi historii. Takže co mohlo být? Dva dny létaly rakety, tam, kde bylo nejvíce obyvatel, tam, kde byly obranné vojenské komplexy, tam, kde byly speciální továrny, tak samozřejmě tam bylo směřováno nejvíce těch raket. Ale různý, nejenom jaderných. Vypadá to, že nějaké speciální plazmové, trojní nebo torzní zařízení se v té době používaly. Takže to byly zbraně na různém principu, což pro nás je sci-fi. Uvolnilo se obrovské napětí, byly zemětřesení po mnohých částech planet. Po tom dvoudenním bombardování celé plochy byly přehřáté, sežehlé a byly plošné požáry. Množství energie uvolnilo tektonické plochy, takže se k tomu té katastrofě přidaly mnohé sopečné vulkány.
do vzdušného prostoru bylo vyvrženo spoustu prachu, jak z těch výbuchů samotných, pokud byly na principu jaderných zbraní, tak to bylo radioaktivní, pokud to byly sopky, tak zase mnoho prachu u kysliček siřičitý, sírový, různé prachy. Takže začalo plošně hořet. To, co nebylo zničeno fyzicky hned, mimo jiné, prostě, když se podíváte na středověké mapy, na Sibiři i v úrovni severní Afriky je zakresleno spoustu měst. Jestli vám to není divné. Já si myslím, že pro většinu lidí, kteří spíš věří tomu Matrixu, tak ty mapy jsou divné tak, že jsou blbost. A teď si představte, když některé věci pro vás budou divné tím, že ukazují, mají indicie na to, že se v nedávné době s celou Sáhoru něco zvláštního stalo. A jakékoliv normální vysvětlení jako selhává, jak je možné takovou podstatnou část kontinentu sežehnout, zrušit jezera, přehrady, řeky a megapolisy. Protože je mnoho náznaků, že v těch středověkých map, když už tam kreslili také zvláštní hrady a také zvláštní symboly, tak to byly megapolisy. Takže v dnešním slovníku to chci přeložit 10milionová města. Takže požáry. Spoustu horniny vyvržené do atmosféry. Prostě tam, kde přišly přímo požáry a přímé zásahy, tak nebylo co řešit, protože to bylo vybíráno. Tam v podstatě nikdo nemohl přežít. Taková vlna. Zajímavé bylo, že Evropa, byť byla součástí té državy, tak nebyla považována, nebo byla považována za periferii. A my tady v Evropě jsme neměli žádné velké správní centrum té říše a nebylo tady tolik těch technologií a těch továren a infrastruktury. Stejně tak tady nebylo tolik obranných systémů. Všechno ponejvíce bylo v Severní Americe a na Sibiři. Jinak řečeno, k čemu chci říct, jakmile byly rok až dva roky jaderné zimy, sluníčko se před obrovskou vrstvou prachu nemohlo dostat po vrchu, snížená teplota, nic se neurodilo, všechno bylo zasaženo různou mírou radioaktivity a v té době, jak byl vyšší tlak, já to jenom řeknu, ale to nemůžu vysvětlovat, vypadá to tak, že mohl být tlak až 8 atmosfér a ten mohl vysvětlit, že ti velikáni mohli normálně dýchat a zase mám fotky obrovského koně a obrovského psa. To je zase kapitola sama o sobě, že ten konflikt odfouknul do vesmíru podstatnou část atmosféry. Ale co chci říct hlavně, ten obrovský množství prachu začalo intenzivně kondenzovat vodní páru v atmosféře. Takže to vypadá tak, že přibližně dva, možná měsíc, jenom pršelo. Když se mluví o bahenních záplavách, zase jsou fotky, proč ve velkých městech, když se dělají různé výkopové práce, tak se zjistí, že celé přízemní patro je pod úrovní ulice. Takže tam, kde to bahno padalo měsíc, pořád pršelo, než se to vypršelo, vysráželo, tak tam to bylo jedno, protože padaly průměru 2 až 5 metrů kluzkého mokrého bahna. Nikde bylo kyselé, nikde bylo radioaktivní. To znemožňovalo, jak ty týdny pršelo, v podstatě vůbec vyjít ven. A každý byl uvězněn, pokud ten domeček přežil, pokud přežili ty lidi uvnitř, byli uvězněni přímo v té nemovitosti. A
teď jsem chtěl dospět k tomu, jo, že právě když se dělají nějaký v těch ulicích, v velkých městech, je to zejména vidět, nějaké stavební práce, jo, ty vozovky, kanalizace, plynovody a tak dále, tak najednou oni to odkopou a tam vidíte, že ten dům má svůj hlavní vstup 2-3 metry pod vozovkou, má tam okna, ale to nedává smysl. Děje se tak normálně. V Praze kdekoliv, lidi kolem toho chodí. Víte, jak je ten silný Matrix? To je chyba v Matrixu. Komu to dojde? Koho to zastaví a řekne, tady něco není v pořádku, to není součástí oficiální historie. Za jakých podmínek a okolností se toto mohlo stát? Však to není normální. Prachové bouře, čili když všechno zhořelo, tak několik dnů, než se ty bouře usadily, než je smíla voda a tak dále, tak bylo po těch požárech jemný popel. V těch místech celoplošně bylo fouká. No a tady čtvrtý bod v alternativě, která se těmi apokalypsami zabývá, oni tomu říkají povodně. Oni se snaží z části vysvětlit, kde se to bahno v těch ulicích, v Praze, v amerických městech, všude, v Moskvě, v Petrohradu, kde se tam jako ta půda, ty metry půdy jako vyskytly. A když jsem pátral, jak si ta alternativa se snaží to vysvětlit a které to vysvětlení by nějak logicky bylo nejpřijatelnější a ještě by zapadalo do nějakého příběhu. Já jsem zjistil, že alternativy nemůžu vytáhnout velikány. Nemůžu jenom vytáhnout pokročilé technologie, volné technologie. Nemůžu z toho jenom vytáhnout to, že tam, kde to bylo vylidněno, že se znovu zasídlovalo, že bylo umělé zasídlení, že se tady vozily vlaky se sirotkama, že byly siročince přeplněny stovkama dětí. To je divné. Jako buď umřeli rodiče a děti, a nemohli umřít rodiče a zůstat děti. A pokud někomu zvoní, že já připouštím pokročilé technologie, tak připouštím klonování lidí. A pokud tady někde bylo dovoleno, nebo to tak zůstalo, že ty města a nějaká ta infrastruktura zůstala zachována, dobře, tady se moc uklízet nemuselo. Samozřejmě některá města byla poničená víc. Nebyli lidi. A ti, co tady zůstali, lidi si to pamatovali. Sakra, je potřeba změnit složení obyvatelstva. Jak to povinné školství, jo, rozumíte, ta umělá, ten systém vzdělávání, kontrolovaná věda, vědní obory, kontrolovaná historie, žádné volné energie. Teď jsem si zase někde odskočil. Zkus mě, prosím tě, nahodit. Ty děti byly v těch fabrikách hodně zaměstnány. Jo, prosím vás, ty siroci. Je hodně indicí, že klonování je tady pradávný proces a že fungoval v různých i předchozích civilizacích. Že vůbec na Zemi to není nic nového. Že jsou podzemní prostory, a že v alternativě se o některých prostorech mluví, pak se i mluví v alternativě, že některé podzemní prostory jsou pod kontrolou armády daného státu, protože jsou tam nebezpečné artefakty a pokročilé technologie, takže se nesmí veřejným sektorem zkoumat, tam může zkoumat pouze armáda a ty pokročilé technologie a laboratoře jsou podzemí. A my zdaleka nevíme, co tady předchozí doba a civilizace zanechala. A co elitní věda a elitní část armády ke všem má přístup a co se běžně používá. Takže si říci do toho projektu, aby budoucí lidstvo bylo co nejvíc povolné,
bylo předurčeno k tomu, aby byli poslušní, manipulovatelní, hlavně bez ambicí duchovního růstu, nezávislého pátrání, hledání souvislostí, tak to vypadá, že tady bylo v různých místech, kde těch obyvatel zůstalo nejméně, tak se v té době dalo tam ty sirotky navozit, jakoby buď děti, anebo muže a ženy v přibližně stejném věku. Jsou některé fotky a němé filmy z Ameriky jsou velice zvláštní, když zjistíte, že tam jsou lidi fakt ve stejném věku. Tam jsou jakoby, když manželé, to mohli být, jo, 25, 35 let, nejsou tam některých, jo, vyjde jich z ulic, z baru, jo, který chodí, korzují, jo, sedí, pijou pivo, a nejsou tam ani starší lidé. A chci říct, že jsou i nálezy z některých, já teď nevím, kde to bylo, jak jsou ty kostnice, jak se říká, těm pomzením prostoru. Katakomby ve Francii, že tam našli spoustu koster mladých lidí téměř stejného věku, mužů a žen. Velké množství koster. A oficiální archeologové nemají k tomu vysvětlení, za jakých podmínek mohli v těch katakombách umřít nebo být zavražděni velké množství mužů a žen v rozpětí ani 5 let. Jo? To je jako kdyby tam vyrobil někdo na zakázku, zavřel je tam. Teď se čekalo, jak dopadne apokalypsa, kdo kde zůstane, co bude potřeba. Teď ty lidi by, předchystaní lidi byli zavřeni v tom podzemním prostoru. A možná vstupní dveře nevydržely nápor zemětřesení a množství vody a bahna. A ty lidi, kteří byli tím mladí nachystaní, aby potom vyšli do postapokalyptické společnosti, tak tam byli zaplaveni bahnem, vodou, zadušení, zemřeli tam, aniž by měli možnost spatřit ten svět, pro který byli připraveni. A když se snažím, dva přátelé mě navedli, ne, to už nebudu rozvádět. To už bych se moc odskočil. Pak chci říct, je hodně indicí, že před to apokalypsou bylo vodní páry v té atmosféře mnohem více. Tomu i hodně nahrává, že byl tlak atmosfér až 8 atmosfér. A jiní přátelé z Košic mě naznačují, že vnitřní buněčný tlak, nějak jako buňka hlíckých, je velmi vysoký. A genetika, některá genetika se, sice genetika se u lidí, zvířat, rostlin se uspůsobuje změně podnebí, to znáte. Ale když se podnebí by se změnilo radikálně, tak by stovky tisíc let potřebovalo člověk, aby se vnitrobuněčný tlak upravil na současných zoufalou jednu atmosféru. A jsou tomu vysvětlívky, že ten tlak se dá změnit, že všechno naznačuje, že ty naše organismy, buňky, jsou nastaveny původně na mnohem vyšší tlak. A že za to vyššího tlaku bylo mnohem efektivnější výměna kyslíku. A že za vyššího tlaku tady mohly existovat mnohem větší zvířata a rostliny. A že změna toho tlaku znamenalo, že určité živočišné formy za nižšího tlaku přestaly fungovat. A teď se vracím k tomu, že to vypadá, že za úplně jiných podmínek na Zemi, což je zvláštní, že to je 200 let. A já chci říct, já tady nejsem úplně v pozici, že bych tady všechno musel tvrdit. Já jsem se těch věcem dopátral a mi to začalo v jakési mozaice dávat smysl. Jo, v jakési mozaice, si tušíte, že já mám vyskládanou mozaiku a do toho zařazuju určité skřípky.
A samozřejmě by bylo milé, kdyby se v alternativě ten pokus vytvořit ten příběh, kdyby jako byl silnější a stejně jako ty důkazy, abychom na základě upření této pozornosti měli větší jistotu, že to bylo jinak a jak to bylo jinak. Takže tady jenom taková věc s dotazníkem, že mělčina mezi, nebo Beringova úžina je hluboká asi 100 metrů. A že zase jsou indicie, že jak byl vyšší tlak a vodní páry bylo v atmosféře mnohem víc, vodní pára proudila v těch horních atmosférách, byla ohřívána na rovníku a ta část jedna proudila k severu, druhá k jižnímu pólu, a že se vlastně líp rozváděla teplo. Takže vlastně tou množství páry a tím skleníkovým efektem z té vodní páry byl vlastně dohřívány severní póly a byla teplota na Zemi rovnoměrnější. A to, že jsou obrazy před asi 200-250 lety a zas indicie chyba v Matrixu. Ten obraz je nějak hradby Moskvy a jsou tam nakreslené, že před tou Moskvou pěstovali ananasy. Palmy. Že o mnohé stavby, nádherné zámky, mají obrovská okna, jenom jedna okenice, že stavby, které jsou starší, některé stavby, na kterých je to hodně vidět, starých víc jak 200 let, tak jsou stavěny jako letní. To znamená, jak jako stavitelé přece staví stavbu na to klima, kde ta stavba má sloužit. Takže nebyla chyba architekta, že stavil letní stavby u kruhu Severní Ameriky a Sibíře a Moskva a Petrohrad. Chyba je v tom, že se musel mít radikálně podnevý. Teplota okolí. Jedna taková věc. Prosím vás, je to jenom na zamýšlení. Takže před posledním resetem na válku byla Afrika jako jedna říše. Elita této říše využila moc, kterou měla, a rozhodla se vypustit nebo zaútočit pokročilou vojenskou technologii na Velkou Tartárii. Velká Tartárie, čili Severní Amerika, v Evropě asi moc zbraní nebylo, takže kdo odpovídal, nebo z místa, kde se odpovídalo jako obranným útokem, byla Severní Amerika, Sibiř, Indie a Čína. Takže vznikla devastace obou polokoulí, obou říší, obrovská devastace. A asi tušíte, že ale v každé válce jako někdo vyhraje. A někdy se počítá, že vyhraje jenom Ofox. Že zůstane víc infrastruktury, že zbyde ještě v zásobě nějaká vojenská technika, takže ten, kdo je poražený, už nemá co použít. Takže je výsledkem války. Prostě s výsledkem války, ale fakt to z té války jak dneska, nemá vítězů. Do jisté míry byla původní Tartárie. A poněvadž Severní Amerika a Sibiř byla úplně zdecimovaná, tam, kde vůbec nikdo přežil, tak to byla lokální záležitost. Ta společnost obnovovala lokálně místně. A byla ráda, že se obnovila. A asi tušíte, že jakási veliká souvislost, že největším následovníkem původní Tartárie ve své rozloze a tam, kde bylo hlavní správní centrum, tak je současná Ruská federace. Ostatní impérie říše se rozpadly do menších nebo větších státních uskupení nebo států. A samozřejmě pro Matrix je to výhoda, protože
malé rozdrobené státy na základě zájemných uměle vymyslených pří a soutěžení a ambicí se líp řídí. A mají v tom systému řízení menší vliv, že by ohrozila ten, toho, který stojí za řízení celé planety. A teď se chci vrátit k zvláštní věci. Pokud se něco takového uskutečnilo, tak ty mapy, kde vidíme ta koloniální mapa, prosím vás, tak ona by dávala smysl pouze, že Evropa, která nebyla primárně zasažena, protože toho útočníka Evropa příliš neohrožovala, protože tady nebylo ani centrum moci, ani tady nebyly tolik obyvatel, ani tady nebylo tolik, možná skoro žádné vojenské zařízení, tak zažila jenom následky, to bahno, ten spad, jo, ty dva roky to, a nebyly tady ty města tolik zničené a vybombardované. Tady relativně zůstalo nejvíce obyvatel. Jenom chci říct, že pro doplnění vypadá to tak, že Jižní Amerika nebyla součástí toho konfliktu tehdy. Byla něco jako neutrální říše, jo, pokud by to někoho zajímalo. A teď se vrátím k tomu, takže Evropa, jí zůstalo nejvíce obyvatelstvo, přišla od nejméně různých loďstva, továrny, dílny, jo, místa k bydlení. Takže jako zvláštní věc, východoindická společnost, která byla polovojenskou organizací, jestli někdo si dohledával, co to vůbec byla, ne obchodní společnost, ale polovojenská, proč polovojenská. Prostě nás to začíná dávat smysl až v tomto kontextu. Západní státy rychleji obnovily do jisté míry svoji suverenitu a fungování. A poněvadž se Velká Tartárie cítila a vypadalo tak, že je vítězem toho konfliktu, tak bylo potřeba udělat dvě věci. Kdo mohl cestovat, to byly přes ty lodě. Ale oni se zachovali i lodi na volnou energii. Ale to fakt teď nechci vůbec jako rozvíjet, protože ty fotky podivných ponorek z té doby, které vypadají jak ponorky USA Velna, podivné plechové obrovské plachetnice, které sice mají stožáry, ale nemají plachty, protože ty tartarské lodě fungovaly na volnou energii. Postupně se, pokud se jako doklady, ta technika se postupně ničila, jsou i náznaky, že původní Titanic byl vyroben v tartarských loděnicích. Vůbec není jeho příběh, není ten, co je vymýšlen. Že byl původní jako součástí tartarského období, že měl vevnitř pohony na volnou energii a všechny věci, předělávky na tu páru a ty plachty, že si dělal dodatečně. Spousta věcí, zůstaly jenom fotky nebo nákresy, buď se ztratilo, nebo prošlo falšovacím období, kdy vidíte, to plavidlo je, pohybuje se po moři, je v přístavu, nemá žádné plachty. A pak vidíte o něco starší kresbu nebo fotku černobílou a najednou tam trošku něco chybí. A najednou jsou ty stožáry, které sbíraly volnou energii, jsou pověšeny plachtami. Kdo se mnou zasnil, kdo se na mě zlobí, ať se na mě zlobí. Asi s tím poradím. A teď se vrátím teda na té Africe. Takže byly potřeba dvě věci. Pokud tady někdo v rámci nějaké převahy se tvářil jako vítěz, tak bylo potřeba udělat dvě věci. Poněvadž celá infrastruktura původní přestala fungovat stejně tak, jak přenos komunikace bez drátových informací, tak bylo potřeba zmapovat stav světa po té katastrofě, kdy kdo přežil, jak přežil, navázat novou komunikaci v rámci Tartárie nebo si nějak navzájem pomáhat. A druhý důvod, zkontrolovat území nepřítele
zjistit, do jaké míry byl poražen, zdecimován, zda z toho území nepřítele hrozí nějaká další nebezpečí války nebo vojenského útoku, nebo že by si ten nepřítel tam udržel jako nadvládu. Jo, sice se nevyhrál, já si to tady zase ošefuju, tak zase budu sbírat potenciál na další nějakou válku. Takže dost věcí naznačuje, že ty loďstva těch států západní Evropy vyrazilo. To je zajímavé, i do té Ameriky, ta Amerika byla primárním cílem, takže západní loďstvo vyráží se podívat. A potom je prostě ještě zvláštní jako válka mezi severem a jihem. Jako kdyby to byla válka mezi přeživším tartarským obyvatelstvem a jakousi invazí. Jo. A to jsou prostě nás zvláštní souvislosti, že k té dané události se dá vysvětlit úplně jiný příběh, co se stalo, proč se stalo. Ale to zapadá, asi tušíte, do ty mozaiky, kterou tady mám já. Já se ještě musím vrátit k té Africe. Takže si koloniální lidstvo západní Evropy rozdělí území nepřítele, čili si pod svou správou rozdělí Afriku. A poněvadž už nejde o tom, že přecházíme podle se tu do spravedlivé společnosti, ale do parazitické společnosti, takže obsazení správa nepřítele a jeho kontrola po velké apokalypse v podstatě plynule přechází k těžké kolonizaci, zotročení těch přeživších, kteří tam zůstali, včetně vyvážení veškerého bohatství ve prostěch toho, kdo tu kolonii, kdo tu část toho poraženého, že ho spravuje. Takže jsem říkal o přežití. Nic nefunguje. Jak jako misi, tak jim je jako divné. Hlava to nebere, jak někteří současní vůdci velice reálně uvažují o jaderné válce. A kdokoliv, kdo si trošku více nastuduje, jak by to vypadalo, co by z toho bylo, tak by dopředu řekl, že těm vůdcům toto nesmí vůbec dovolit. Obrovská tragédie a úmrtí velké části populace. Přesto se o té válce tady reálně mluví a ti, kdo bezvědomí o této možnosti uvažují, tak prostě nás jsou ze stejné úrovně řízení, ze kterého proběhl nedávný reset a i podobné resety, které jsou v době, nějaký malý reset byl v době králování Karla IV., možná několik za sebou drobných, včetně husitského období, zvláštní záznamy v kronik Rudý déšť, Mnoho komet. Jo, oni to zaznamenali tak, jak uměli. Další drobná apokalypsa středního rozsahu, přibližně rok 1670, když tak hledejte perokresby Piranesio, a další malá katastrofa někde kolem roku 1790, ale to už vypadá, že jako kdyby to zpívalo nebo souviselo s tou apokalypsou, o které mluvím teď já. Takže sluníčko nesvítilo, nízká průměrná teplota, postupně docházejí všechny zdroje, podvýživa, různé nemoce z různého stupně ozáření, nekvalitní potraviny, vysílení, vyčerpání, stres, nánosy bahna, zprvu hodně kyselé a radioaktivní. První věc je,
nějak se musí mechanicky vyřešit ty ulice, aby se nějak, kde to šlo, zpřístupnili dané ulice nebo nějaké továrny, nebo to, co bylo v té době vůbec nějak nezbytné pro další přežití. Čili epidemie a další hromadný úbytek obyvatelstva. Takže potom nejenom se zjistí, že se situace uklidnila, že se stabilizoval, že si lidi pomalu začali zvykat na jiný tlak. Najednou se tady objevilo čtvrté roční období zima. A najednou lidi zjistují, že už konečně můžou vyjít ven, že začíná plus minus konečně zase svítit sluníčko, že by se dalo nastartovat omezeném a počátečním způsobu zemědělská produkce. A všechno se začíná, prosím vás, ručně. Pak to další období je, že vznikají větší a větší společenství, větší spolupráce, obnova je rychlejší a efektivnější. Chci říci, zase těchto chyb Matrixu si většinou oficiální historie nevšímá. I v alternativě se snaží věci, tam funguje manipulativní, veliká silná manipulace. Co chci říct? Někde stačilo odklidit nánosy půdy na železnici a železnice se dala použít. V městě ta předchozí civilizace používala tramvaje. Takže jakmile se odklidily cesty, mohly jezdit vozy. Akorát už tyto zařízení nejezdily na volnou energii, ale tak absurdně máte náhradnou tramvaj a jí táhne kůň. Jsou dochované fotky, dokonce i několik vzácných černobílých videí, kdy tam jezdí tramvaje a nejsou tam troleje, ani ten sběrací ten, co tam je. Krátké období, nejdete to. A pak se to přidělávalo, protože kolem roku 1917-18 bylo rozhodnuto o plošné elektrifikaci, takže všechny ty stahovače volné energie, ty rezonátory a rozvaděče až do těch domů, továren, až do té pohybující tramvaje, všechno bylo postupně z fasád domů, určité stavby, které byly v ulicích, takové zářiče, které vypadaly jako sochy, s to, takovým altánkům se to podobalo, a zvláštní takové kandelábry, které měly zářiče, ale ten kandelábr, tam byl systém zářičů, ale žádný drát to nepropojoval. Takže chci říci, tak jak mocný Matrix měl dosah a prostředky, tak se z jednotlivých obnovovaných míst začaly předělávat technologie, teď konkrétně mluvím, o vlacích, o metru, vlaky, tramvaje, metru. Tak se začalo předělávat na kontrolovanou energii, čili na elektriku, která už byla v kabelech. Takže chci říci, některé fotky jsou unikátní, protože je špatný jenom komentář pod tou fotkou. Není to tak, že se položila první železnice mezi Moskvou a Petrohradem. Pouze se odkopala. Plus to, že jak bylo potřeba, další železnice se dobudovaly. Chápete tu pointu? Něco se jenom odkopalo a něco se dobudovalo. Něco patří k původní době a něco patří k dnešní době. Stejně tak se na alternativě nachází fotky, že některé části londýnského metra se nerazily, ale jenom odbagrovali to, co tam napadalo. Chápete tu pointu?
něco se převzalo a něco se dobudovalo. Takže jenom říct, že se vybudovalo celé metro v Londýně některým roku je celá faleš na to, protože v těch velkých městech to byla původní výbava těch měst. Tady zkusím dát nějaký komentář, jak se to jmenuje, Společenství národů, jo, předchůdce OSN. Tak já dám tady, použiju mezi tím, že buď pokud byl velký reset a další společnost měla být velmi přísným způsobem řízena a korigována a manipulována, pokud se k moci po té katastrofě už dováděli k moci předem účinní vůdci a předem účinná systém pro správu společnosti. A teď jsme v té demokratické společnosti. Prostě nás já vnitřně jsou neustále napojen na tu původní společnost. A jakmile mi někdo řekne, že nejlepší způsob, jak spravovat společnost, je demokratický volební systém, tak z toho mám těžké osypky. Protože cítím, že na správě společnosti se mají podílet pouze zodpovědní lidi, duchovní lidi a vědomí lidi. A našel jsem mnoho indicí, že tak bylo v nedávné době. Tak když mi někdo něco říká, že mám jít k volbám, říkám jak? Tady je jenom potřeba, aby se v dostatečné části lidské společnosti, nejlepší by to bylo úplně, kdyby se to vědomým rodičům podařilo jejich dětem, aby byli ochráněni před naformátováním, před přímým vlivem toho systému, aby ty děti dostaly informace mimo systém, to úplnější poznání. A nevím, jak se to stane s tím naším osvícením, že pořád sedíme na zadku, meditujeme, pokroky různé. Takže určitě z části je to na tom, kdo se cítí na té své duchovní cestě poznání, co udělá pro sebe, aby se nám to poznání rozšířilo a bylo celistvější. Já teď tak nějak nadejně a pořád, jako kdybych se zasnil, tak to vidím nějak v těch dětech. Že část dětí bude, se jim nezablokuje duchovní cesta tím, že to bude zodpovědný systém, který chce mít všechno hlídat, chce mít všechno udržet ve svých hranicích. Tím dětem se zvýší chápání, poznání a komunikace s duchovním světem. Že to znovu bude tady část lidstva dětí líp propojená s tou větší reálnou realitou. A že ty děti tady budou vyzařovat tady v tom šedivém Matrixu úplně něco, co není součástí toho Matrixu, co je mimo ten Matrix, co to přesahuje. Znovu si začneme vážit lidí moudrých, vědomých, duchovních. A že se do té společnosti vrátí přirozená potřeba, že o společných věcech budou zrozhodovat pouze tito odpovědní vědomí jedinci bytosti a že ta společnost najde svoji vlastní ochranu, aby poznala, kdo je kdo, kdo je na nějakém duchovním vývoji. Aby to ta část dětí i vnímala jako auru, aby to bylo čitelné. Tak se podíváme, kdo je jak oblečený, kdo je bohatý, kdo není bohatý. Tak se podívám na vnitřní vyzařování toho člověka a hned vím, jestli mě chce využít, zneužít, jestli se cítí, že je prospěšný společnosti, anebo že se cítí jenom těžký egoista, nic po mě nechtějte, já si tady vždycky budu hrabat na svém písečku. A to chci říct, jako já tak bytostně cítím, že další pokrok lidstva je, že se víc zprůhlední a bude jasné, kdo skutečně je kým, v nějaké úrovni se nachází. A za tu míru své dané
o poznání je schopen stejný díl odpovědnosti za svůj život přijmout. Asi tušíte, že od člověka, který má větší poznání, tak budeme očekávat větší odpovědnost, větší užitek. Člověk má menší poznání, tak budeme vědět, že některým věcem univerza nerozumí, tak přijme odpovědnost za přízemnější rozsah záležitostí. No a ti, co nevěří na fungování vesmíru, na stvořitele, na jednohmotné principy, které jsou univerzální, a když se porušují, tak přichází po ušách. No tak tady je úroveň lidí, kteří se poučit nechtějí z nějakých důvodů, to teď fakt nechci rozebírat, ale se nachází v této úrovni. Tak zvládají odpovědnost za sebe, v tom lepším případě zvládají odpovědnost za svou rodinu, že jsou schopni vychovat děti, ale nechápou, jak funguje stvoření, jak funguje společnost. A byli by schopni být společnosti prospěšní, protože jejich vesmír je pouze buď já, nebo moje rodina. Na ty další věci nemají škatulku. Takže chci říci, moje vize je, že pokud tady je nějaká transformace, nějaký vzestup, že se něco musí stát v tomto smyslu. Jo. To je jako... No a zase se vrátím společenství národů. Takže jak se ten svět znovu propojuje, ale už tam jsou ty místní vládci, republiky, co tam máme, království, různé systémy, jak si to tam ten státeček udělal. Pak dochází k nějakému stavu, kdy už mnohé války smysl nemají, protože by oba dva obě strany tak vyčerpali, že už dopředu se ví, že válka je zbytečná, takže dochází k nějakému status quo a potřeby se dohodnout, mocní jsou mocní, oni přesně ví, že jsou součástí projektu Nové matrice, Matrixu. Většina světovládců ví, že za nimi stojí zvláštní systém Deep Stateu, Kabaly, a Kabal a Deep State zase tuší, že za nimi stojí mimozemský, zjištný, parazitický zájem. A teď ani nechci rozebírat, že je tady nějaká přítomnost vliv i pozitivních mimozemských entit. To teď jako nechci vůbec, to už jsme tady byli do rána a to už by si někoho pozval, aby mi s tím pomohl. Tady jenom chci říci, že indicie naznačují, že společenství národů slouží jako nástroj. Jak vznikl ten status quo, tak se mocní, kteří dobře viděli, čeho jsou součástí, tak se sešli, efektivně se domluvili, že to, co vlastním, opravdu vlastním, a že zbytečně válčit nebudeme. A když budeme válčit, tak přijmeme, že ještě ti nad náma ty války těch různých časových obdobích mají předpřipravené, ale už vím, že dopředu bude nějaká válka, aha, na některé válce prohraju, je to vysoce pravděpodobné, když oni mají plány, tak je nemají tak jako by úplně jisté, že to všechno vyjde na 100%. Jo. A jiní řekne, aha, tak tady se za 20, za 30 let bude plánovat první světová válka, jo, nebo krymská válka, no tak dobře. Ale prosím vás, v tom jejich systému, každá válka a každá smrt je dobře naplánována a dobře zpeněžena. Takže se domluvili, se sešli, rozdělení sféry vliv, rozhodnutí, že informace o předchozí civilizaci Velké Tartárii budou umlčeny všemi možnými dostupnými prostředky, dojde ke kontrole všech institucí, které podlehají danému státu. A pokud se nějaké snahy nebo dodatečné artefakty objeví, udělá se všechno proto, aby nenabouralo tu historii, která byla sepsaná. Vypadá to tak,
že si mohli na to dát tak 5, 10, maximálně 15 let, kde historikové těch větších říší mezi sebou cestovali, tajně se scházeli, protože nová historie se musela sepsat tak, aby události vyhovovaly jak ty globální války, kdo proti komu, a aby zapadaly to, co se potom vepíše do lokálních událostí, které se staly v těch státech, aby navazovaly na ty globální události, byla konzistence. A hlavně se po tomto resetu dostávají k moci takzvané šlechtické rody. Musí se říct, že jim patří zámky a hrady. Předchozí velikáni, skutečná aristokracie neexistovala. Tam i vypadá, že hrady a zámky byly z části společenská místa a z části, jak si společnost nějak vážila, tak to vypadá, že jak jsou ty zámky a hrady, velké místnosti, vchody a tak dále, některé brány a tak dále, byly ty vchody uměle zmenšeny. Ale většina architektury zachovaných zámků a hradů jsou pro rozměry velikánů. Oni měli opolu společnosti, měli asi velkou důvěru, mohli ty prostory používat. Nevím, jak je to s pocitem vlastnictví. Mně přijde tak, že některé stavby v těch zámcích byly i součástí elektráren na volnou energii, že ti lidi, ti velikáni, jako tam bydleli a zajišťovali chod těch zařízení, udržování těch zařízení, a že ty místa byly společenským setkávání malých lidí s něma. Jinak všechno, co se chci teď vrátit k tomu, takže novodobá šlechta, aby to bylo úplně ideální, tak si do svých rodokmenů dopíše, a všude se to dopíše, vytvoří, falzifikuje, přepíšou se obrazy a jména a tak dále. Protože mimo jiné, některé obrazy by naznačovaly, že tam jsou velikáni. Ale těch obrazů je zachováno velice málo. Když šlechta je malována společně se svým služebnictvem, služebnictvo jsme my, a velikán toho obrazu z té doby je skoro dvakrát větší. Takže se musí doložit, že novodobá šlechta ty stavby velikánů, neboli tartarské stavby, vlastnila. A pokud vás něco zajímá, tak kromě toho věci, které jako indicie nebo doklady, jo, těch různých té mozaiky, které jsem skládal dohromady, tak se snažím dávat i na svůj web slovanskakošile.cz, ale samozřejmě já nejsem o tom, abych kopíroval x nějakých webů na alternativě, pokud to někoho zajímá, tak je potřeba se dostat ale fakt na kvalitní zdroje. A jsou jako nějaké články, které jsem si pro svou potřebu fakt zpracoval, anebo jsem přebral, protože jsem je chtěl mít ve svém webu, aby byla zachovaná jejich kopie, protože pro mě je důležité ten příběh, jak ty jednotlivosti, jak ty zvláštní jednotlivosti do sebe zapadají. Tady moje přání, říkám, já budu rád, když vznikne taková snaha, aby autority, které mají těm informacím přístup, které to mají v podstatě jako celoživotní dílo, a nebo s tím způsobem jsou odborníci ve svém oboru, tak bych věděl, že se jim to řízení té matrice přestává bavit, jako dařit, protože my zmotňujeme v té alternativě mimo tu jejich kontrolu ten nový světonázor, a součástí nového světonázoru mimo matrici, mimo kontrolu, by byla ta skutečná učebnice dějin pro děti. A teď už jenom to, vy jste tady se mnou dlouho, a teď jenom záleží na tom, jak se domluvíme, jestli chcete diskuzi a nebo pár nějakých docela zajímavých obrázků,
tak můžeme nějak naložit průžně se zbytkem času na výměře. Obrázky? No. Obrázky? Chcete nějaké kafe, čaj nebo něco? Dělat paní tržbu? Za 10 minut, za 5 minut? Nebo hned? Teď proběh, že si objednáme lidi, ne?